Takže tam chodí. A jí nebo jemu? Jí. Takže týpek se ptal holky, Interview. to má ráda, jo? Co ona řekla? Že mu děkuje za upřímnost. Že aby chybilo čím dál víc a víc. A jak tam tancovala? A jak tam tancovala ta holka? Ukaž chlapa ukaž. Máro, interview. Chlapa ukaž. Jak Byla tancoval? hezká ženská. Jak tancoval ten chlap? Jak tancoval ten chlap? No, oni byli jako u baru, to bylo takový No tak kolo. řekni mi, víš, tady si představ, vole, bar, vole, já když já si dostane, já... Na to máš takový kolo a tam byla pustěna disco show až do rána. Tady je taky kolo. No tak, Až do rána. no ale jak tancoval ten chlap? Dnes jedem do rána. Na stolu, co se dělali. No tak jak tancovala ta holka, ukaž to. Plastali, no. Ale ta holka jak tancovala? I will want you, baby. Takhle? A ten kluk? We want to baby. Jenom ta ženská. Rafi, vole. No, ty jsi tam s někým tancoval. No já jsem tam byl jenom se projít takhle, ale... Jenom se projít. Bylo to Na co jsi tam hezký. pařil? A oni říkali, že mám přijít jako příště. Na Čechomor. A co Jak chlastáš? tam budeš Má vodku, tancovat? co piješ? Jak tam budeš tancovat? Tak vodku s džusem. Jak tam budeš tancovat, tak vodku s džusem. džusem. Sound, ty vole. A nebo sound. Máš lepší náladu potom, když si tak vypiješ. Máš nadržený, víš? Lížeš víc prdelí potom, co? Koupí nějakou flašku, že jo? Tak mi dáš napít. Rafi, pošli pusu do kamery. Pošli pusu do kamery, dělej. Pošli nám pusu. Rafi, pošli nám toho hudla na vole. Dělej, mám tam pošli pusu. No tak zatancuj aspoň. Jsem tancoval. To je jedno. Dělej, vole. Ještě nám zatancuj, jak tam budeš pařit. Jak budeš pařit, ale? Fakt budeš slavný. Mára si zatancuje s tebou. Máro, Máro, Já jsem v Česku, já nejsem tam. Máro. Zatancuj si s ním. Jenom chodím tak na týden to, jo. Stačí. Ne, na co? Ne, a co?